Ty ti nedaj, kamaráde. Tak bacha. Když někoho opravdu, ale opravdu miluješ, vytrhneš si tři chlupy na ptákovi. Na ptákovi to je hnus. Tak na koulích vytrhneš si tři chlupy, strčíš je nějaký krasofrndě do jídla. Potomhle ti splní tři přání i ta nejleklejší leklá ryba. Vy jste prostě jako máklej uchylný prase. Krajte si chlupy z čuráka sám ty dobytku. Tak moment, ty vole, teď si mě vážně nasral. Člověk ti tady otevře duši. Stará se o tebe jako o vlastního, ty mu plivneš do ksichtu. Co čumíš? Seber se a vypadni. Pane, odsaď ty vole, už ti to vážně dám písemně, ty mentále. Ty kanále, moje dresy, moje závěsy, moje stany, můj kontejner. Já věděl, že to kradeš ty. Hotovo, konec, chlapče. Máš paráka, definitivně. Není všechno vaše. Něco, ale všechno ne. Jak něco, jo, akorát ty kalhotky nejsou moje. Úchyle. Děláš ze sebe chudáka, nakradeš tady takovýho prádla. To mě řekni, kolik zbav tady za mýma zádama vojebal, co? Jste se divil. Říkal jste, že ať vypadnu, tak padám. Definitivně. To ne, nikam nepůjdeš, tady budeš. Pojď s tím dolů, pojď s tím dolů, ti říkám. Pane kurva, že to neletí.